Místopředseda Senátu Zdeněk Škromach z České strany sociálně demokratické je hostem 20 minut Radiožurnálu. Zdravím vás do našeho studia v Brně. Hezký den z Brna. Pane místopředsedo, proč přicházíte s návrhem, aby si cyklisté mohli dát před jízdou víno nebo pivo? Tak to není, že by si mohli dát, ale protože jsem teď zaznamenal v poslední době při diskuzích s občany stížnosti na to, že jsou kontrolováni jako cyklisté na alkohol, například na cyklistických stezkách, nebo třeba například, když jedou domů z hospody, což je většinou dopravní prostředek na vesnicích, na obcích, a myslím si, že to není normální, protože na prosté většině zemí v rámci Evropské unie ten přístup takový to není, a dokonce snad v některých případech dochází až ke správnímu řízení, kdy by mohly být odebrány řidičské průkazy. No ale víte, není to nebezpečné, takový vrávorající cyklista, který pojede pod vlivem alkoholu, ten může být docela na silnici problém. Paní rektorko, já myslím, že by to pochopila i moje kamarádka politoložka Barbora Říhová, že cyklisté, a když si vzpomenu našeho stařečka, který taky jezdil ze sklepů a nikdy s tím problém nebyl. A když se podívám i do Evropy a dívejme se do Evropy, jak to v Evropě vypadá, v Německu u cyklistů se toleruje 1,6 promile, v Rakousku 0,8 promile. Pokuty jsou ne 50 tisíc jako v České republice, ale v řádech 100, 200, 300 euro. Nejvíce asi v Irsku, tam je to asi tak nějak srovnatelné s našimi podmínkami. Víte, já myslím, že tady toto je někdy taková úplně zbytečná šikana občanů, a spíš by se asi ty policisté měli zaměřit při tom nedostatku prostředků, které mají, právě na řidiče motorových vozidel, zdůraznil bych. A myslím si, že tak jsme byli zvyklí i v minulosti, že alkohol se posuzoval u řidičů motorových vozidel, protože ti samozřejmě ohrožují nejenom sebe, ale velmi ohrožují právě své okolí, zatímco ten cyklista si většinou dá pozor. A chci zdůraznit, že ta iniciativa by měla směřovat k tomu, aby pokud cyklista, ale to se může týkat i chodce, protože pokud bude na veřejné komunikaci, bude účastníkem dopravní nehody, tak by to měla být přitěžující okolnost, a to by vlastně měl být takový ten přirozený tlak na to, aby si každý dal pozor. Vám do toho skočím, pane místopředsedo, protože vy jste uváděl ten příklad, že třeba v Německu je povoleno, že může mít 1,6 promile, ale víte, nejsou třeba konkrétně Němci trochu ukázněnější než my, že to potom dodržují, protože tady v Česku, konkrétně třeba na jižní Moravě teď, když je nulová tolerance, tak jenom letos bylo chyceno 130 cyklistů, kteří před jízdou pili, a to je tady, jak jsem říkala, nulová tolerance. Což teprve, kdyby se umožnilo třeba mít 1 promile, jak by to teprve na jihu Moravy vypadalo, víte? Nezlobte se, to jsou takové, bych řekl, pavlačové povídačky. I v zahraničí je to jednoznačně posuzováno podle toho, jestli je ten cyklista schopen nebo není schopen bezpečně ovládat kolo. A nakonec i ve Slavnostech sníženech nebo v jiných filmech v minulosti sebrali ventilky a kolo si vedli domů. Já myslím, že takových, když hovoříte, 170 kontrolovaných cyklistů, a vy jste nehovořila o těch, kteří způsobili nehodu, ale které nechal někdo foukat, jestli náhodou nepili, a dokonce si mě stěžovali teďkom občané na to, že policisté záměrně čekají za rohem u hospody a jenom co nasednou na kolo, tak je nechávají foukat. To si myslím, že prostě není normální stav. A kolik by tedy podle vás si cyklista mohl dát skleniček vína, třeba než sedne na kolo? Já myslím, že to je otázka diskuze. Nejběžnější asi v rámci Evropy je 0,5 promile až těch 0,8. To Německo je trošku, někde to není vůbec omezené, a víceméně to vychází z toho, a to by ten policista případně měl posoudit, zda je schopen nebo není schopen bezpečně ovládat vozidlo, čili jestliže ten cyklista normálně jede a, jak se říká, nevangluje po silnici, tak by to neměl být žádný problém. Kdy se rozhodnete, jestli takový návrh předložíte do toho legislativního procesu, a pokud jej předložíte, kdy by mohl začít platit, od kdy? Tak já jsem využil toho, já ten návrh připravuji ještě s kolegy už delší dobu. Teď myslím, že je dobré, že se otevřela i veřejná diskuze k tomuto návrhu, a předpokládám, že někdy na jaře by ten návrh mohl být připravený k předložení. A potom by začal platit plus minus od kdy? To samozřejmě nějakou dobu trvá ten legislativní proces. Předpokládám, že by to mohlo být od 1. roku 2015. Říká
Počkejte, to bude už pardon, teď. Omlouvám se, 16 ten o rok ten později, čas takže ano, čas ono to letí docela, takže od 1. roku 2016. Ano. Tak to říká místopředseda Senátu Zdeněk Škromach z České strany sociálně demokratické, který je hostem 20 minut Radiožurnálu. Pane místopředsedo, chápete argumenty krajské ČSSD v Ústeckém kraji, která odmítla v pondělí zrušit organizaci sociálních demokratů v Duchcově? Jenom připomínám, že tato buňka uzavřela koalici mimo jiné i s extremistickou dělnickou stranou sociální spravedlnosti. Já myslím, že to je docela nešťastné téma, zbytečně mediálně diskutované. Ta věc se by měla řešit vnitrostranickou cestou, ale je to věc vedení strany a vedení kraje, okresu. Straničtí funkcionáři by se asi měli domluvit. To asi tak vidím. A samozřejmě například jako sociální demokracie má dokonce usnesením řečeno, že by neměla chodit do koalic. Například tady tam jsou přímo uvedeni komunisti, ale... Ale to je na celostátní úrovni, pokud se nepletu. Tak je to tak vykládáno. Otázka je, jak je to potom v praxi. Tady v těch případech komunálních voleb je spousta naprosto nečitelných různých takzvaně nezávislých skupin. Je to většinou o těch konkrétních lidech v tom konkrétním místě. Já tu situaci v Duchcově neznám, takže se k tomu můžu těžko vyjadřovat. Ale minimálně víte, jakou pověst má dělnická strana sociální spravedlnosti, určitě, že to je strana, která je považována za extremistickou. Proto se ptám, jestli je dobré, že s ní sociální demokraté v Duchcově uzavřeli koalici. A ptám se vás jako dlouholetého člena ČSSD. To jo, ale řeknu to asi tak, že pokud bych v rámci komunálních voleb se měl rozhodovat v Rohaci, tak bych s nima do koalice nešel. Představitelé krajské ČSSD v Ústeckém kraji říkali, že buňku v Duchcově zrušit nemohli, protože nenašli oporu ve stanovách vaší strany. Je to argument, který se dá uznat? Nebo to je výmluva, podle vás? Tak v naší straně je velmi složité ukončit členství, natož zrušit organizaci. Myslím si, že to není tak jednoduché a spíš asi nejvyšší vedení strany by mělo hledat způsob, jak to udělat a případně i asi poradit těm našim krajánkům, případně okresnímu výboru. Asi bude o tom jednat, nebo asi určitě ústřední výkonný výbor České strany sociálně demokratické. Myslíte, že zruší, že UVV zruší tuto organizaci v Duchcově? Teď neznám takhle dopodrobně stanovy, neumím vám říct, jestli to UVV vůbec v rámci svých kompetencí může udělat, ale určitě se k tomu vyjádřím. Myslíte si, že situaci v Duchcově zanedbali politici? Já myslím, že spíš ten problém vychází, když vezmu tu lokalitu, z dlouhodobě neřešených problémů, které vznikají. A tady si můžu postižovat i na veřejně právní média, zvláště Českou televizi, tedy nikoli v rozhlas, když si vzpomenu asi 2 roky zpátky, když v těchto oblastech probíhaly různé takové extremistické mítingy, kdy málem veřejnoprávní televize byla svolavatelem těch mítingů, kdy nejen, že o nich informovala, ale dokonce několikrát vysílala, kdy takový meeting a pogromy vlastně na takzvaně nepřizpůsobivé se budou konat a podobně. Počkejte, tady na tomto místě, abych se musela zastat České televize, jednak nevím, jestli skutečně se někdy vysílalo o tom, kdy nebo o tom kolik hodin se bude jaký meeting, kde konat. Ale já jsem se ptala na tu věc, jestli politici nepodcenili tu situaci, protože ten problém a na ten problém si stěžují občané v Duchcově dlouhou dobu. A čas od času tam vždycky přijel nějaký politik z Prahy, vyfotil se tam, potom zase odjel a nic se nedělo. Je to i důvod, proč krajská ČSSD v Ústeckém kraji vyzvala teď vedení strany a ministry za ČSSD, aby se zabývalo sociálně vyloučenými lokalitami. Takže mělo by se i v této souvislosti, jak si toto téma znovu otevřít a měli by se tím politici pořádně začít zabývat? Určitě je to velmi významné téma a bohužel za posledních 2 vlád Nečase a Topolánka, naopak politika, kterou prezentoval třeba pan Drábek, spíše přispívala k tomu napětí a k tomu neřešení problému, protože tady nepomůže ani žádná pozitivní diskriminace. Jednoznačně je potřeba lidem nabídnout práci a to třeba i za cenu toho, že ta práce bude dotovaná a je potřeba přistupovat k těmto problémům na principu občanském, nikoliv zvýhodňování kohokoliv podle toho, jestli podle etnika, barvy, pleti, národnosti a podobně. Počkejte, vy tady zmiňujete vlády, ve kterých byla mimo jiné ODS a vy jste ten problém řešili, když vy jste byli ve vládě? Já myslím, že za nás zdaleka tyhle problémy nebyly a určitě jsme je řešili, ale
po samozřejmě těch posledních 8 let ty problémy narůstaly a samozřejmě se na tom podepsala určitým způsobem i ekonomická a hospodářská krize, která určitě nepomohla k tvorbě nových pracovních příležitostí. Ale pravda je, že ty minulé vlády fakticky zrušily programy, které vlády sociální demokracie nastavily pro oblast zaměstnanosti. A co by tedy podle vás měli teď udělat ministři za ČSSD? Je potřeba jednoznačně do těchto oblastí najít způsob, jak tam dovést práci, jak ty lidi aktivovat a jak vyřešit otázku i sociálního bydlení a dalších věcí. Ale znova opakuji na principu té sociální situace konkrétního člověka, čili na principu občanského práva, nikoliv na principu zvýhodňování nějakých etnických skupin. Místopředseda Senátu Zdeněk Škromach z ČSSD je stále hostem 20 minut Radiožurnálu. Pane místopředsedo, je podle vás Miloš Zeman dobrý prezident? Já myslím, že Miloš Zeman je dobrý prezident a je přinejmenším stejně dobrý, jako byli jeho předchůdci v novodobých dějinách po listopadu 89, až to byl Václav Klaus nebo Václav Havel. Je důstojné pro hlavu státu používat vulgarizmy v rádiu? Je moudré, když hlava státu zpochybňuje masakr na Národní třídě, pane místopředsedo? Já myslím, že tady se vytrhávají věci z kontextu a samozřejmě pan prezident má právo se vyjadřovat k věcem a myslím si, že jeho předchůdci to dělali velmi intenzivně. Myslíte, že používali vulgarismy třeba v živém rozhlasovém pořadu? To jsem si nikdy nevšimla ani u pana Havla, ani u pana Václava Klause. Každý politik má svůj způsob vyjadřování a když tak sledují média a to i ta veřejnoprávní v poslední době, tak už se tam objevilo těch vulgarit stonásobně více než to, co stačil říct pan prezident a taky nikdo nehovoří o tom, že to je nepřiměřené a že to nechce poslouchat. Myslím si, že celé to divadlo kolem toho je trošku uměle živené a trošku mi to připomíná hon kdysi na Jirku Paroubka a určitě bychom našli i některé jiné příklady z minulosti, které samozřejmě jsou součástí politického boje a je to pochopitelné, že ten boj se ve společnosti vede a v poslední době čím dál intenzivněji a každá záminka je k tomu určitě dobrá. Takže vám to nevadí, jak prezident mluvil v hovorech zlán? Rozumím tomu správně. Já jenom říkám, že je právo každého politika, a nebudu tady připomínat pana Schwarzeberka ani Kalouska, že jo, kteří se vyjádřují velmi, velmi extenzivně a mnohé... Nejsou prezidenty, jenom bych podotkla. Jsou to ministři, já myslím, že jsou to lidé ve vrcholové politice, a nakonec tu kulturu vytváří taky. Já se tak nevyjadřuji a je věcí každého. Mně nepřísluší tady přispívat té hysterii. Určitě bych se asi takto nevyjadřoval, ale je věcí pana prezidenta, jak sdělí některé názory a pokud vím, tak tím nikoho nenapadal, pouze citoval prostě překlady názvu nějaké hudební skupiny či případně vyjádření jeho politických konkurentů. Vadí vám, že Miloš Zeman zpochybňuje sankce proti Rusku? Pobuřuje vás, že vystoupil třeba na ostrově Rodos na konferenci, kterou pořádal spolupracovník Vladimíra Putina, pane místopředsedo? Já myslím, že názory na otázku krize na Ukrajině i v České republice nejsou tak jednoznačné a ty názory, tak jak mám možnost vidět i při komunikaci s občany, s lidmi, kteří mě nadávají třeba za některá vyjádření Luboše Zaorálka jako ministra zahraničí na druhé straně, velmi kvitují postoje premiéra Slávka Sobotky. Stejně tak i pan prezident si myslím, že se nevyjádřuje v zásadě mimo rámec té zahraniční politiky, kterou drží Česká republika. Ale na druhou stranu Evropská unie právě zavedla také sankce proti Rusku. Teď český prezident to spochybňuje, jestli ty sankce mají nějaký význam nebo ne. Ptám se proto, jestli tím třeba český prezident nedává signál našim partnerům v Evropské unii, že se zahraniční politikou unie není tak úplně zajedno. Víte, jestli to je úplně moudré, takhle to myslím. Já myslím, že ty názory ani tady nejsou jednotné. Já myslím si, že i mnozí čeští představitelé a i já pochybuji o účinnosti těchto sankcí. Nakonec před chvíli jsem poslouchal vaše zprávy, kde se hovoří o vojenských lodích, které
pan prezident, francouzský prezident řekl, že se nebudou Rusku v nejbližší době vydávat a přitom 70% francouzských občanů, tak jak bylo v té zprávě uvedeno, s tím nesouhlasí a myslí si, že hospodářské závazky se mají plnit a stejně jako odboráři já sdílím obavy o tom, že to poškození pro české hospodářské zájmy v rámci Ruska je výrazně vyšší než třeba jiných zemí, které intenzivně prosazují různé sankce vůči Rusku. Určitě je potřeba s Ruskem mluvit, je potřeba ho neizolovat a myslím si, že daleko větší nebezpečí je právě zatlačit Rusko do jakési izolace. Měl jste možnost se seznámit v tisku s různými ukázkami nebo s informacemi o knize, kterou chystá Miroslav Šlouf, bývalý spolupracovník Miloše Zemana? To jsem zaregistroval teď dneska zrovna na internetu, takže nemám o tom moc informací. Takže jste si přečetl, že podle Miroslava Šloufa má Miloš Zeman nulovou sociální inteligenci. Tak co na to říkáte? Ta otázka míří tam. Vy znáte Miloše Zemana, vy jste přátelé. Řekl byste, že jste přátelé s Milošem Zemanem? Dá se říct, i když samozřejmě je to vždycky otázka relativní, zvláště u Miloše Zemana. Aha, takže u Miloše Zemana je to tak, že chvilku s vámi je přítel a potom s vámi není přítel, nebo jak to mám chápat? Ne. Já myslím, že velké osobnosti samozřejmě vždycky mají ten osobní život trochu složitý a mnohdy, a to mě trošku mrzí, ale chápu to, že lidé, kteří s váma spolupracují, tak ve chvíli, kdy najednou s váma přestanou spolupracovat, tak vydávají knihy, kde popisují věci, které, a já nevím, jestli jsou pravdivé nebo nejsou. Já možná taky jednou, až budu psát na stará kolena své vzpomínky z politiky a začnu vzpomínat na některé své kolegy a kolegyně, tak možná taky v tom bude hodně subjektivních pohledů. Ale nenazval byste Miloše Zemana člověka, který má prakticky nulovou sociální inteligenci, jak to udělal Miroslav Šlouf? To já si nemyslím, a ani politik, který by tady měl tuto charakteristiku, tak si nemůžu představit, jak by mohl uspět ve společnosti, a nakonec každý politik musí spoléhat na to, že bude akceptovaný veřejností, občany ve svobodných volbách, a bez nějakého sociálního cítění by to prostě nešlo. Vy jste mi trochu utekl od té otázky, jestli jste nebo nejste s Milošem Zemanem přátelé, tak jenom teď aktuálně dnes jste nebo nejste přátelé, abychom to ukončili. Já myslím, že po těch letech, kdy byl Miloš Zeman předsedou sociální demokracie, kdy jsme byli hodně věcí prosazovali v rámci sociální demokracie, v rámci vlády a tak dále. Tak i samozřejmě i v osobních kontaktech, tak určitě jsme přátelé v rámci tedy té politické, takové té, řekl bych, politických přátelství, která existují. Zdeněk Škromach je stále ve 20 minutách Radiožurnálu. Rozpočtový výbor sněmovny navrhuje, pane místopředsedo, aby poslancům a senátorům vzrostly platy příští rok, a to o 14%. Proti tomu se postavilo vedení vaší strany s tím, že to je příliš mnoho. Jaký je váš názor? Mně se to někdy může těžko posuzovat, protože je to přece jenom jako i v rámci své funkce mám nějaký násobek toho základního platu poslance. Na druhé straně, pokud se nepřijme nějaké opatření, tak dojde díky Kalouskovi, který to tak načasoval, aby to vyšlo, k poměrně prudkému nárůstu k novému roku, pokud se nepřijme žádný zákon. Otázka samozřejmě je určité přiměřenosti a moje dlouhodobé stanovisko v této věci je, že je nedůstojné, abychom jako ústavní činitelé se neustále handrkovali o tom, jestli má nebo nemá růst plat ústavních činitelů, a tady to nejsou jenom poslanci, senátoři, to jsou samozřejmě i soudci, ústavní soudci a další ministři, jestli o tom máme rozhodovat. Já jsem přesvědčen o tom, že to má být určitý násobek průměrného výdělku ve společnosti, a tak, jak platy občanů v České republice rostou a nebo klesají, tak by měly růst a nebo klesat i platy ústavních činitelů. Takže ještě jenom k té otázce. Těch 14% vám připadá adekvátní, ano nebo ne, ten nárůst? Poprosím stručně. Když řeknu, že to je hodně, tak budu populista, když řeknu, že bych si představoval víc, tak zase budu sociálně necitlivý. Já si myslím, že tady je potřeba, aby se našel nějaký kompromis. Já jsem přesvědčen o tom, že pokud by se to nastavilo v tom poměru tak, jak je, ale automaticky, tak jak porostou platy ve společnosti,
nebo budou klesat, tak aby od toho byly odvíjeny i platy ústavních činitelů, že by to bylo správně. Ale to, co bych chtěl ještě možná v té souvislosti zdůraznit, a tady bych chtěl, aby se otevřela skutečně vážná diskuze o odborném zázemí, které stagnuje už asi 15 let pro poslance nebo vůbec ústavní činitele, protože potom hovoříme o dobrých nebo špatných zákonech a tady nejde ani o platy, ale skutečně o odborné zázemí. A tady já mám vždycky obavu, jakmile začnou poslanci či senátoři tvořit zákony, vymýšlet vlastní návrhy, tak je potřeba vyhlásit stav národního ohrožení, protože to zázemí v porovnání třeba to, které mají ministři na ministerstvech a podobně, je naprosto tristní. Místopředseda Senátu Zdeněk Škromach z ČSSD byl hostem 20 minut Radiožurnálu. Děkuji za to. Hezký den do Brna, nashledanou. Hezký večer všem přátelům na Facebooku. A za chvilku tady u nás na Radiožurnálu si můžete poslechnout další zprávy, anebo si také můžete podívat na facebookový profil Radiožurnálu. Helena Šulcová přeje dobrý poslech. Nashledanou.